Představte si místo, kde se čas na chvíli zastaví. Kde ráno začíná zpěvem ptáků a večer končí u klidné hladiny rybníka. Vítejte v autokempu Zbíšov. Tady uprostřed přírody, jen pár kroků od vody, najdete přesně to, co dnes tolik chybí. Klid, prostor a opravdový odpočinek. Slunce, které vás probudí, a atmosféru, kterou si zamilujete. Ať už přijedete do pohodlných chatek s plným zázemím nebo si postavíte stan pod širým nebem, vždy budete součástí prostředí, které má svou historii, duši a jedinečnou atmosféru. Autokemp Zbíšov je místem pro všechny. Pro rodiny s dětmi, které hledají radost a dobrodružství, pro ty, kteří chtějí vyrazit na kolo, brusle nebo jen objevovat krásy okolní krajiny. Pro chvíle smíchu, zážitků a společných okamžiků. A víte, co je nejlepší? Váš odpočinek nekončí tichem, ale pokračuje zážitky, sport, setkání, zábava. Každý si tu najde to své. Přijeďte zpomalit, přijeďte načerpat energii, přijeďte zažít Zbíšov. Autokemp Zbíšov, místo, kam se budete chtít vracet.